Totální chaos na letišti v Kábulu. Lidé prchající před Talibánem se neváhají poutat k podvozkům letadel. V pražských Kbelích přistálo první letadlo z Afghánistánu se 46 Čechy a jejich spolupracovníky. Další odletělo směr Kábul. Cena dřeva raketově roste. Za novou kuchyňskou linku nebo dřevostavbu si připlatíme i desítky procent. V 18.55 startují hlavní zprávy, tak se dívejte, těšíme se na vás.